Pěkně vítám. Dneska máme první březnový den. Na tohle se těším už 2 měsíce. A držel jsem se zuby nechty, abych nevysíl dřív tuto nejlepší plodinu s okurkama. Teda, no, nevím, jestli okurky jsou horší. No, prostě rajčata milujeme. A tak jsem si jich tady trošku připravil, co zřejmě budu letos vysívat. Začnu keříčkovýma rajčatama. Měl jsem loni víc druhů, zkoušel jsem, tady ty dva se mi nejvíc osvědčily. Tady ty jsou chuťově dobrý, trošku praskaly, ale dozrávaly množstevně v pohodě. Valouny něco to samý, ale to byly takový větší rajčata. Nebyly špatný, říkám, byly to první rajčata, člověk je na to nadržený, člověk prostě jedl všechno, co chutná jako rajče. Ale tady ty byly jako fakt dobrý. S tím, že když začaly plodit ostatní rajčata, tak tady ty šly do pozadí a už se potom skoro prakticky nezbíjely, už je potom nikdo nechtěl. Jo, je to tak prostě. Takže tady to jsou nějaký keříčkový varianty za mě, které jsou v pohodě. Tady nahoře mám zajímavou věc. Já jsem si loni dělal kečupy. Dělal jsem asi podle 2 nebo 3 nějakých receptů a teprve ten poslední recept, který jsem dělal, tak vám můžu říct, že ten kečup je fantastický. Kdokoliv ho ochutná prostě, tak řekl, že lepší kečup nejet. A je to ten kečup, jak tam vylejvám strašně ty vody. Prostě normálně z 5 kg rajčat uděláte 1 litr kečupu. Takovýhle strašný poměr to je. Já vím, že mi teď budete hrozně hanit, že se to dá zahustit, ale já to zahustovat prostě nechtěla, měla rajče dost, udělal jsem to takhle, nelituju. Tak jsem se letos rozhodl, že když mám také dobrý návod na kečup, tak si udělám ten kečup z rajčat, který jsou přímo určený na kečup. Ne, že tam budu házet takový ty zbytky a přebytky, co dělá asi většina nás, zahrádkářů, ale opravdu si vypěstuju rajčata, které jsou určený přímo na výrobu kečupu. Tyhle rajčata mám ze Španělska. Dostal jsem je jako dárek. Jsou to Roma VF, jsou to úplně stejný rajčata, ale jako tady to jakoby podle obrázku je tmavší, tady to je světlejší. Jsou to ty nejklasičtější rajčata, které se používají v Itálii na výrobu kečupu. Jsou taky oválný, prostě, a jsou to prostě klasický kečupáky. A já říkám, jsou ze Španělska, takže určitě udělám to asi tak, že tady jsem mu třeba 5 semínek, tady 5 semínek, jo? Něco z toho určitě zasadíme, to je jasný. Tak, pak tady mám od Sema, ty to má jako novinku. A je to, když se kouknete na ten tvar, tak je to hodně podobný. A taky pro výrobu kečupu, takže to je jasná volba. Připojíme. Přemýšlím, kolik jich vysadím, ale to se budu zabývat tady tím, až budu prostě ty rajčata vysívat. Maxi rajčat, protože jste mi furt říkali, že pestuju samý drobotiny, tak jsem se rozhodl, že tam přihodím nějaký macíky. Nevím, budu testovat. Já, víte, já celkově ty velký rajčata nerad pestuju, protože dlouho člověk na to čeká, pak to praskne, ze zdola to je divný, má to tam nějaký kruh, jo, no a potom do toho, když člověk do toho kousne, tak se to musí sníst. Jo. A ona takový půlkilový rajče jako sníst taky není sranda. Takže tohle je o frajeřině, takzvaně pro mě, a chuť mě může jenom překvapit. Takže toho nevysiju určitě moc, třeba 2 rostliny od druhu, nebo 4 maximálně, do 1 nádoby prostě. Jo. Test. Toro, nevím, chci vyzkoušet, je to nějaký raný rajče, trošku si říkám, jestli to není nějaký na, jakoby nástupce tornáda. Jo, mně se takovýho mi to připadá. Je to velký, hodně plodný, raný, tvrdý, dá se to užitkovat úplně na všechno. Takže tohle je test. Vyzkouším zase 1-2 nádoby. Tady mám rajčata, který mám z loňska pitlíky. Tak jsem si je letos vůbec neobjednával, protože tam je třeba půlka těch pitlíků, ať to spotřebuju. To zase nebudeme moc vyhazovat. Valdo, velice dobrá volba, prostě. Já se na ně těším. No. Protože mě třeba Valdo a Datlo přijde prakticky stejný. Ale asi tam nějaký rozdíl bude. Tak.
Babino, to je to samý. Prostě výborná volba, pokud máte rádi nějaký třešňový, datlový, rajčata, tak prostě to je výborná volba. Tornáda. Tornáda loni pro mě obrovský překvapení. Ještě tady, mám tady starty. Tak. Obrovský překvapení, já říkám, já si to moc dobře pamatuju. Já jsem se těm rajčatům víceméně chtěl vysmát. Chtěl jsem říct, že to je prostě prehistorický rajče a nevím co všechno, ale vůbec mě překvapilo. Překvapilo mě, že prostě to rajče je univerzální. Ale, jak jsem řekl, moje děti ho nejí. Protože to je takový to rajče, že do něj kousnou a prostě jim nechutná. Mně starší generaci, prostě ty ho mají rádi a milujou ho. Je bezproblémový, je tvrdý, nekazí se, nepraská. Můžete ho použít jak do salátu, tak do kečupu. Prostě to totální univerzál. Jo. Takže tornádo je fakt jako super, ale říkám, děti ho nemusí no moc. Start mi přijde hrozně podobný, nevidím v tom praktický rozdíl, ale ten start vím, že mi chytal plíseň, takže z toho důvodu ho letos ani pěstovat nebudu normálně, protože mám tady spoustu jiných věcí a start mi zabíral místo, jdi pryč, kšá. Semínka, co jsem dostal, máme tady nějaký německý semínka, z e-shopu video jsem o tom dával. Nemám zkušenosti, vzal jsem si je z toho důvodu, že vypadají exoticky a chuť zase mě může jenom překvapit. Takže budu je nějakým způsobem pěstovat kvůli tomu, abych měl nějaký jakoby, sortiment a když dám lidem nějaký rajčata, tak jim tam mám prostě nějaký zvláštnosti, který tam se člověk víceméně u tady těch nějak jakoby vzhledově jiných a barevných rajčat se spíš většinou člověk nají okem, než potom chutí, jo. Takže tohle vždycky berte v potaz. Je to něco za něco. Nemůžete mít zvláštní, krásný, barevný a ještě dobrý. Tak to prostě není. Tak to nedokážou vypěstovat, jo. Tak to většinou, buď to rajče bude jako beton, nebo bude jako bláto, nebo jo. Takže furt hledám tady v tom směru něco takového zvláštního, takže ale já už si nepamatuju ty semínka vůbec. Já si pamatuju třeba jedno. Takže se jenom můžeme kouknout na ty obrázky, jak to vypadá. A budu potom vysívat prostě podle toho, jak uznám za vhodný. Jo. Třeba 4 semínka, třeba 10, nevím. Nějaký šup. Tohle vypadá prostě zase zajímavě. Pozor, tohle by měly být velký rajčata a měly by opravdu dorůstat ve tvaru srdce. Tohle je prostě... Jestli to tak bude, tak tohle by měl mít každý zahrádkář na své zahrádce. Zase nějaký poměrně velký podatý ruky, nějaký fialový šup. Tohle vím, že je nějaký klasický německý rajče. Ne, nebo tady to. Máte přesně ono, nepamatuju si, který je to. Jo. Já si to budu muset ještě možná dohledat. Tak. Další. Dostal jsem tady ty zlatava. Strašně lidi chválí zlatavu. Dobře, máme semínka, vyzkoušíme. Citronové rajče. Předpokládám, že bude chutat trošku do citronu, takže to chci vyzkoušet. Nebudu to sázet nějak ve velkým, fakt jako třeba zase 2-4 rostliny. Žlutý datlo. Tak jsem taky nevěděl, že to se mu vůbec má. Takže jsem rád, že ho mám a jsem zvědavej, jak bude. Ale podle mě to je jenom prostě jiná barva. A škoda, že nemám i červený, by se hrozně líbilo. No... Ale to vám možná potom to ukážu. Tak a tady mám už nějaký zástupce třešňových zase, datlových a malých prostě rajčátek. Jahodo, nemám zkušenosti, vypadá božsky. Bibi, nemám zkušenosti, ale protože máme bibinu, tak jsem ho musel vzít. Stupnické polní rané. Lidi hrozně chválili, měl jsem ho napsaný. Je to zase, jo, když se kouknete, bude to nějaká polní odrůda, nenáročná, velmi raná odrůda s plody, výborné chuti, doporučuje se ve až 2-3 výhony, což je zalévat ve větší dávku vody v dlouhých intervalech. Takže tohle může být takový jako, to jako, jakoby produktivní odrůda. Takže to bych spíš zařadil tady někam nahoru, no, k tomu tornádu. Tak, rajče keříčkové. Je to novinka letošní, hlavně se mu rozjelo tady ty pecky, věci do nádob. Já tady mám už okurky od nich. To jsou ty okurky. Jo, hele, koukejte se, to je taky novinka, okurka, no počkejte, ale to nás nezajímá, okurky budou asi za týden.
Tady, helejte, nakladačky do nádob, jo. Takže mají tam pár věcí zatím. Když o to bude zájem, tak si myslím, že budou vybírat takovýhle odrůdy dál, jo. Takže, jak říkám, tohle musíme kupovat a pěstovat. Já snad to bude dobrý, no. No a blížíme se tady k poslednímu rajčeti, který loni bylo první. Tohle rajče jsem loni zvolil, nebo naše rodina, jsme se domluvili, že to bylo opravdu nejchuťovější rajče z těch všech, co jsme měli, takže bylo nejlepší, bylo top 2, řeknu, protože top 1 jsou tady. K tomu se dostaneme za chvilku k topu. Tak, tohle rajče, jedinou nevýhodu, kterou mělo, že občas ty rajčata praskaly, ale jinak chuťově dobrý, tvrdý, vzhledově dobrý, plíseň celkem nebyla, takže prostě tohle bylo top rajče za loňský rok. Takže 100% budu pěstovat, to je jasný. A na to navazuje hned moje top rajče, kterýho jsem se letos jsem se rozhodl, že ho budu pěstovat půlku, prostě 50%. Já jsem totiž dostal od rodiny, jako znáte to. No. Oni potom, když tam mají 15 druhů rajčat, tak stejně šli potom většinou na tady to, anebo na tohle rajče otrhat, jo? No tak co můžu dělat, no, takže letos vysadím 50% rajčat tady těch, protože to jsou za mě, nebo pro nás nejlepší rajčata, bohužel odrůdu nevím, ale říkám, i vzhledově to je dost podobný tomu Tigrínu. A hodně lidí po mně chce semínka, takže tímto rozjíždíme akci, posíláme semínka topu rajčat. Peníze za ně samozřejmě nechci, prosím vás. Rajčat, semínka se nesmí prodávat, jo? Pokud na to nemáte licenci, nemáte na to koncesi, nekoupili jste si od výrobce licenci, nebo nejsou vodě šířitem, nesmíte je prodávat. Takže já tyhle rajčata dávám čistě jenom jako pro sběratele. Jo? Tohle jsou prostě semínka pro sběratele. Pokud jste sběratel, tak mi můžete napsat a já za poštovní činí 27 korun, tak bych to s obálkou zaokrouhlil na 30 korun. Takže tady pod tím videem budete mít bankovní spojení na mě. Pokud chcete tyhle rajčata, jako sběratele, jste teda sběratele samozřejmě, jo? Pokud jste sběratele a chcete tady ty rajčata, tak mi můžete na konto poslat 30 korun, ale samozřejmě můžete poslat i víc, jako to vás nelimituje, že jo, jako 30 korun, můžete tam poslat třeba 500 000. To jako, já bych to dobře investoval potom. Tak, a prosím vás, když tam budete posílat ty peníze vyplňovat ten bankovní příkaz, prosím vás, přesně svoji adresu, kam se to má doručit. A kdyby to bylo Slovensko, tak zaplaťte dvakrát tolik. Já nevím, kolik je na Slovensko teď dopis, ale mám zkušenosti s Českou poštou a s tím to budu posílat, že prostě na Slovensko to je prostě dvojnásobek. Takže hold na Slovensku musíte poslat 60 korun. Já za to nemůžu, prostě je to tak, jo. 60 korun plus, teda jsem zapomněl říct, plus. A ještě tady poběží třeba nějaký QR kód a kdybyste třeba nechtěli tady ty semínka, jenom mě chtěli podpořit, tak tam můžete poslat jakoukoliv sumu. Opravdu jakoukoliv sumu snesu. No a tohle bylo k semínku všechno a já jdu dneska dělat, pro co jsem vlastně přišel. A to je, že si dneska udělám výsev rajčat, který chci roubovat. Takže to se rozhodnu, jaký rajčata budu si chtít naroubovat. Jo, to taky ještě přesně nevím. Určitě budu roubovat topy. A ostatní uvidím. Takže kdo se chce na tohle koukat dál, tak může, ale je to už taková, jak bych to řekl, rutina, jo, pro nás, jo, zahrádkáře, tady to. Budu to dělat tak, abych měl ty rostliny dobře mobilní a aby jsem ty rostliny mohl zase dobře přepikírovat. Rozumíte, z 20 rostlin mi pěkně vyroste 5, tak je naroubuju a dám je stranou. Těch 15 tam může zůstat, takže musím to dělat takhle a budu to zřejmě dělat asi do malých květináčků. Zase jedem na klasiku. Radši jsem ho vyklasikoval zase. Naházíme si tam překátrovaný substrát. Používám tenhle výsadní substrát, fakt je peckovej.
No a teď to tady zapícháme hezky. Udělám to, že dám do prostředka jedno semínko a třeba u pěti dám ještě na kraj jedno semínko. Tím se mi stane to, že mi tady vyroste když tak nějaká náhradní rostlinka, kterou můžu přepikírovat a dát tam, kde mi nic nevyšlo nebo nevzešlo. A když vzejde všechno, tak tu krajní prostě učvaknu a nebo ji můžu použít někam jinam podle úvahy. Třeba bude to nějaký známý nebo jo, rozumím si. Je to tak, že tady se jistím nějakým způsobem, že nejsem si tak jistý tou kvalitou těch semínek, tak proto to musím dělat tímhle způsobem. Dám si tam ty podnože. Podnoží si udělám 30 nebo 40. Asi 30. Udělám si 30 podnoží. A mám nějaký svoje podnože, nevím, jak se jmenujou. Mám už je dlouho, zapomněl jsem si to, že objednat od Sema podnože. A tak jdem na to. Tohle je nějaká úředně nezapsaná odrůda, takže ani nevím, jak se to jmenuje. Tak, si to tady to nějak jako vysypnu. Opravdu udělat to, že dáme posilnu a takhle se napěnu počas, abych vyknuval. Výsev, podnoží, hotovej. Potom půjdu na to brajčata a asi nic jiného vysívat nebudu. Zhruba 15. března začnu už vysívat rajčata, všechny ostatní, jenom který nebudu roubovat, jo? Takže už to bude čistě, to si možná nechám před klíčem, nenechám to, ještě uvidím, záleží kolik toho bude. Plus, někdy kolem toho 15. já se přesně ještě kouknu, tak se prosím vás, začnou dělat okurky. Jo? A jak nakladačky, tak salátovky, tak polní a začnu s rubováním. Takže kdo bude chtít se zapojit, tak musí mít už připravený tyhle věci. Nakoupený podnože, okurky a tak dále. Bude potom zase soutěž nějaká na rubování, takže letos to asi nestihnete, protože bylo toho moc. Já nebudu schopný prostě to posílat, abyste to stihli rubovat tady s tím materiálem, ale můžete si ty pytlíčky nechat a rubovat příští rok. Asi tak. Je mi to líto, ale letos se mi to tady opravdu zkomplikovalo s tím topením a tak. Takže nějaký problémy se musí vyskytnout. Na druhou stranu doufejme, že o to hezčí bude. Že o to hezčí bude sezóna. Tak jo, mějte se hezky, rajčatům zdar, roubování zdar, podnožím zdar, plísně zmar, a nevím, no, ať máme víc topenářů asi. A kominíků a řemeslíků celkem, já nevím, co se to v tom státě děje. Dobroš, mějte se hezky.